Nechci do Itálie. Zůstaneme tady v Africe. Tady jsou větší možnosti. Začneme dělat do nákladní dopravy. Aspoň za pokus to stojí, žádný strachy. Za takový 3 měsíce budeme v balíku. Zlatý oči, teď v dopravě už děláme. Vydělali jste si $5, ale když odečtu ty 3 bedny banánů, co jste snědli včera, 20 kokosových ořechů a 2 pytle datlí, co jste spořádali ke snídani, dlužíte mi $1.25. Dáte mi to hned, nebo to mám napsat? Napsat. Teda, se starým dluhem je to dohromady přesně $425.55. Kdybych se rozkrájel, tak se toho zatraceného dluhu nezbavím. Zase si na tebe. Myslíš si, že na něj budeš dřít jako slon a celý rok? Musíme co nejdřív zvednout kotvy. Fakt. To je jasný. Hele, a taky visíme za hotel. To bychom museli dřít jako mamuti, kdybychom to měli všechno zaplatit. Proč zrovna jako mamuti? Jak nás teď uvidí, bude po nás chtít prachy. Neuvidíme. Počkej. Slyšíš, na máma probudí, jsme nahraný. Matouši, mně se s prázdným břichem špatně utíká. Nemohli bychom strhnout až po obědě? Prosím tě, a po jakým? Ale jo, máš pravdu, po jakým. Co je tohle? Co by to bylo? To je tvoje? Ne, mýho dědy. Hele, nech si ty fóry. Jaký fóry? Fakticky je po dědovi. Odkázal mi to. Ty pampulo, my jsme totálně švorc a ty tu máš zakopaný poklad. Jaký poklad? No přece tohle. Víš, co za to dostaneme ve frcu? No, čadu do frcu nedám. Dej den, odpušť, že vyrušu. Prohlídni si tohle. Ale nebuď lakomej. Tohle se vždycky trefí do černýho, a ne, abys nás vzal na hůl. Ne, prosím vás, pane, ne! Zloději! Pomoc! Pomoc! Zloději! Pomoc! Pomoc! On si myslí, že... Zloději! Že jsme ho přepadli. Pomoc! Policie! Přepadli mě! Zloději! Jsou ozbrojení! Policie! Pomoc! Pomoc! Nechte mě! Nechte mě! Pomoc! Lidičky! Zavolejte policii! Prosím vás! Nechte mě! Nechte mě! Za pistoli! Nechte mě! Nechte mě! Policie! Pomoc! Nechte mě! Nechte mě! Prosím vás! Nechte mě!
Bože. Na, tu máš. Vem si to. Ahoj. Máš se pořádně podívat na cestu, než nikam šlápneš. Dělej. To byla šupa. Já měl přednost zprava. Tamhle jsou, za nimi! Tu lavici. Semhle. Ne, tamhle. Kam to lezeš? Za tebou. Proč pak se skrýváš, synu, je-li tvé svědomí čisté? Kdo je to? Otevřete! Neotvírej. Proste a bude vám dáno. Tlucte a bude vám otevřeno. Pomněte, drazí v Kristu, že spásu naleznete toliko ve stánku, páně. Modleme se. Co plpneš, člověče? Podívej. Pán s vámi. Bůh všemohoucí vám žehnej. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Ten hábit ti sekne, měl bys v něm chodit pořád. Padne ti jako ulitej. Já ti dám ulitej. Uleju ti jednu na kokos. Pojď, ztratíme se mezi lidma. No jo, a to jsem zvědavý jak... Ne. A zde jste konečně. Buďte vítáni, již dlouho vás očekáváme. Dělali jsme si velké starosti. Zdali se vám něco nepřihodilo. My taky. Telegram o vašem příchodu došel již před měsícem. Proč pak jste se tak opozdili? Kdybyste věděl, otče, co všechno jsme zažili. Všechny naše svízly vám zde bratr v Kristu popíše. Rád. Škoda mluvit, co jsme toho zažili. Dokonce jsem poslal telegram do Říma, abych o vás něco zvěděl. Dostal jsem odpověď, že vás máme očekávat každým dnem. Takových peněz? Za co? Za ty telegramy. Ne, měli jsme u vás starost. Nyní je všechno v pořádku. Ano, díky. Vždy, díky, otče. Kam pak jdete, bratři? Počkejte, musíte si odpočinout. Jste to zajistá velice unavení. Ano, pravdu, otče. Jsem úplně vyplivnutej. Opravdu? Převore. Ano. Hledáme dva bělochy. Jeden je tlustej, fousatej, druhý je hubenej blondiák. Už jsme je skoro měli, ale potom se schovali tady v kostele. Proč pak je hledáte, můj synu? Protože jsou to zločinci. Za bílýho dne přepadli naši zastavárnu a majitele div nezavraždili. Bratře, policajte tady ale nejsou. Snad kdybyste je lépe popsal. Mile rádi vám pomůžeme. Jak tedy vypadali? Asi tak jako vy dva. Ten tlustší fousatej měl na nohách tenisky. A určitě se schovali sem do kostela. Viděli jsme to na vlastní oči. Ujišťuji vás, že v kostele nikdo cizí není, kromě těchto dvou bratří, kteří právě přijeli z Evropy. Chcete-li se však sami přesvědčit, prosím. Já zatím doprovodím bratry do jejich cely, potřebují si odpočinout. Ano, a jak potřebujeme? Tak, bratři, toto je vaše komůrka. Kdyby vám bylo chladno, zde jsou přikrývky. A zde je ona místnost, kdybyste potřebovali, však víte, pěkně si odpočiňte. A nezapomeňte, že večeře je přesně v 7. Přijdeme ve 3. Pěkně si odpočiňte. Papa. A teď ho jdem pryč, pojď. Ne, Šimone. A Šimone, co to děláš? Počkej, neblázni. Kam se ženeš?
Copak tobě se tady nelíbí? Líbí, ale musíme o tu zmizet. Počkej, uklidni se, buď sticha. Ten velebníček si nás asi s někým spletl. Co ještě chceš, jsme v klášteře, v bezpečí, nic nám nechybí. Dvakrát denně se tu jí, i třikrát. Můžeš si tu žít jako prase v žitě. Koukej, i matrace tu mají, i prostěradla. Posaď se. Prostěradlo jsem měl naposled v kolípce. O, cítíš tu božskou vůni? To bude uzený s hráškem? Ne, s fazolema. Myslíš? Na beton. Se smaženou cibulkou. Pod ochranou páně, budem vaštit celý den. Omyl, večeře je v 7. A pamatuj, že ode dneška jsme páteři. Důstojnost a střídmost je teď naše heslo. A ne, aby si jedl rukama, ovládej se. Nepřežírej se a necpi se jako prase. A vy, bratři, nebudete jíst? O, nikoli, my máme pokání. Ale pokání? Co jste provedli? Hleď si svýho talíře. Už jste tady. Ani nevíte, jakou mám radost, že vám tak chutná, bratři. To všechno jsem vařil já. Všechno jsem připravil těmahle rukama. Výborně. Jak vidím, jste stále přichutí, že ano? No, tak si aspoň sedněte, mě by jinak nechutnalo. No jo, posaďte se. Ano, usedněmeš. Bratře, byl bys tak laskav a podal mi sůl? Obávám se, bratře, že si ji budeš muset podat sám. Otec je moje nedoslýchavý. Moc jsem se na vás těšil. Všichni jsme se těšili. A který pak z vás je otec Agostíny? On. A který pak je otec Kompaňony? Já. Jste sympatičtí hoši. To je dobře, že rozumějí legraci, jako by odjakživa patřili mezi nás. Ano, ano, sympatičtí chlapci. Jsou sympatičtí, nicméně my se nemůžeme upínat ani na věci, ani na lidi. My se nemůžeme a nesmíme upnout ani na vás. Zůstaneme pospolu jen zcela krátce. Víte přece, že vaším cílem jsou daleké kraje. Amazonie, země plná nebezpečí. Tam je třeba lidí plných nadšení, odvážných. Je chválihodné, že jste si vyvolili život v nebezpečí, mučednictví. A snad dokonce i smrt. Vždyť nelze předvídat, jak to všecko skončí. Poučte nás, otče. Oba misionáři, které jsme tam poslali v minulém roce, se přestali ozývat. Ale nevěděli jsme, co s nimi je. A našli se. Ano. Mrtví. No ne. Odpočinutí lehké, dej si moho, pane, a světlo věčné, ať mi svítí, ať odpočívají v pokoji. Dosti, dosti. Synové moji, lituji, ale musím vás opustit. Zdržím se venku asi týden. Po dobu mé nepřítomnosti bude misie spočívat na vašich bedrech. Bude-li třeba, pomohu vám obětavě tito kmeti. O chrám se starejte sami. Až se vrátím, jsem si jist, že budete připraveni uskutečnit svůj záměr. Nyní však musím jít, neboť čas je nelítostný. Čau. Buďte s Bohem. No tak, přispěj, ty, sestro, přispěj. Nemám peníze, otče. Nelžeš. Kolik tam dáváš? No, vždyť vidíte. No. Příště se musíš polepšit. Kolik jsi vybral? Můj měšec se je prázdnotou. Důstojní páni. Kde se to můžu vyspovídat? Na policii. Chcete dostat rozhřešení za své hříchy? Odpusťte, kolega to špatně pochopil. Rozdělíme si úlohy. Cero. Jiné.
Budeme losovat. Tak dobrá. Pas. Nepas. Raz, dva, tři, sedm. Pas. Nepas. Vyhrál se mi. Pojď, má dcero. No jo. Tak pojď. Tak dělej, začni. Chodili jsme spolu už dost dlouho a nakonec, když viděl, že si naši nedají říct, mi navrhl, abych s ním utekla. Říká, že si mě vezme. On nechtěl, abych o tom s nikým mluvila, ale lhát při zpovědi je smrtelný hřích. V životě jsem nepoznala jinýho mužskýho a nechci ho ztratit. Je to hodný člověk a je tak sám. Pořád mi vykládá, jak rád by si založil rodinu a měl děti. Já za to nemůžu, ale mám hrozně rád ženský, otče. Těžko se to vysvětluje, kdybych už nebyl ženatej, vzal bych si ji třeba hned zítra. Otče, potíž je v tom, že mám 4 děti a musím se o všechny starat. Co mám dělat, otče? Chci ho ve všem následovat. Hospodin mi skrze vás jistě pomůže. Na to se spolehnu. Musím si promluvit svým klientem. Amen. A co je? Co se děje? Snad není zemětřesení? Zbláznil se s Šimonem? Má za svých hříchy. Ty se do toho nepleť, jemu dám já rozřešení. Ty se starej o ní. Angelo! Angelo není pro tebe, děvenko. Nech ho radši plavat. Vždyť je ženatý. Viď, Matouši? Ano, teď se z toho zpovídal. Ty jsi švízl a ne zpovědník. Ach, to je vůně. Oče Mancu je to? Ti noví přece patří k našemu řádu. Proč nedrží půst jako my? Co to pravíš? Vždyť i oni si uložili veliké pokání. Velice přísné pokání. Všim sis? Ne. Ještě nikdy jsem je neviděl pít víno. Děkuju. Velební páni. Otče. Co je? Ne, teď ne, milé dítky, teď ne. Moc to spěchá, otče. Nezlobte se, otče. Prosím vás, pokřtěte naše miminko. Je s ním zle. Hrozně zle. Ale my nevíme, jak se to dělá. Musíte počkat. Zítra se vrátí otec Převor. Ubohý chlapeček. Už ani neotvírá oči. Nepláče, nejí, jsme z toho zoufalí. Asi má spavou nemoc. Pokřtěte nám ho, prosím vás. Oremus. Oremus. Jak dál? Oremus. Oremus, křtíme toto pacholetum ve jménu páně. Amen. A co dál? Jan křtitel. Jan křtitel. Na obraze. Koukni se za sebe. Aha, men. Dejte mi to pacholetum. Bože můj. Stal se zázrak. No, zázrak. Děkuji vám, otče. Děkuji. Děkuji, otče. Děkuji. Děkuji. Jste svatý muž. Já si jsem opravdu svatý. Když jsem byl kluk, spat jsem ze židla a zjevila se mi Madonna. Řekla mi, buď z tebe bude světec, nebo pitomec. Ale jak to vypadá, je ze mě světec. To je ale gol, co? Svatej Šimon. Uvidíte, pane Robinsone, že u mě najdete všechno, co hledáte. Mám velký výběr. Toto například je unikátní kousek ze 17. století. A nebo kdyby se vám líbilo třeba tady tohle? Tenhle překrásný originál jsem získal nedávno z Číny. Třeba budou mít něco pro kostel. Nějakou zvonici. Ó, sakra, podívej.
Je hezčí než ten misijní, že? Půl litrovej by byl lepší. A co litrovej? Krucifix, to je kousek. Pojďte se podívat, pane Robinsone, tady by bylo něco pro vás. Co na to říkáte? Hele, je přesně na mou míru. Koukni se, co je tu napsáno. No pojď sem. Pardon. Ha? Evangelium. Evangelium, ty blbče. Je to trochu nečitelný. Ty neumíš číst, podívej. Evangelium podle Matouše. No podívej. Ukáž. Evangelium podle Matouše. Evangelium podle Lukáše. Evangelium podle Marka. Evangelium podle Jana. Evangelium... Ne. Evangelium podle Šimona není. A proč není? Ještě jsem ho nenapsal. To jsi ty, svatá rodičko, zase se mi zjevuje. Tohle si koupím. To je ona, Madonna mých snů. Stal se zázrak. Hej, probuď se, vždyť je to socha. Ty jsi učiněnej pohán. Vezměme si ji na misi. Ale ne, na co takový vydání? Podívej se, to jsou pravý brilianty. Promiňte, důstojnosti. Promiňte. Jmenuji se Robinson. Jsem majitelem několika plantáží s jižním ovocem. Vy jste asi ti noví misionáři? No, ano. Jsme prostí řádoví bratři, právě jsme přijeli z Evropy. Chystáme se do Amazonie. To je tam, co jsou ty Amazonky. Zvolili jsme si mučednictví, snad i smrt. Nemůžeme předvídat, jak to skončí. Oba misionáři, co tam jeli loni, se ztratili kdesi v džungli. A ještě je nenašli? Jo, jo, mrtví. Překrásná Madonna, líbí se vám, vidíte. Ano, moc hezká, ale nemáme tolik peněz, aby jsme si ji koupili. Je to samý diamant. Ach, moc nerad vám beru iluze, ale to nejsou pravé diamanty, je to obyčejné sklo. Nejsou to pravé diamanty. No, já už musím jít, tak nashledanou, doufám, že se ještě uvidíme. S pánem Bohem. Pane Robinsone, mám tu ještě něco. Zavřete se, rychle. Mám ho oddělat? Ne. Vylezme, no. Pomoc! Pomoc! Dej nám nějakou pilku. Musíme se zbavit náramku. A taky něco na převlečení. A taky nějaký prachy, jinak tě oddělám. Nebo mám oddělat hned? Ne. Ohníko vstal. Dělej! Já mám všechno. Hej, vy dva tam, žádný vylomení. Nebo vás pošleme na věčnost. Máme dost olova pro všechny, i pro pátery. Pro pátery? Jaký pátery? Pilka, je tam vzadu, za krámem. Jděte si pro ní. A nějaký oblečení tu taky budu mít. Ale pro tebe, já nevím, ty seš moc velký. Hej, hoši, možná, že mi pán Bůh odpustí všechny hříchy, když budu mít na sobě hadry toho pátera. Nic se pátera. Ti nemůže stát, když seš málem svatej. Co jste řekl? Jen se za tebe modlím. Aha, prýma, seš hodnej. Thank you.
asi neměl dělat. Můžu odklonout šéfe? Ty sedí víc spát! Tohle si neměl dělat. Pust mě na něho! Toho si vyřídím já. Tak sejmu tohodle. Ne. Tohle si opravdu neměl dělat. Šéfe! Za nima! Za nima! Za nima! Za nima! Za ním! Za ním! Tohle musím podělat. Stoj! Stoj, já tě můžu! Stoj! Teďka tě oddělám. Jak mě chceš oddělat? Jen počkej. Tím ne, synu. A proč ne? Protože stojí psáno, čím kdo zachází, tím také schází. Jen klid, synu. A teď poslyš, co je psáno dále. Blahoslavení chudí duchem, neboť jejich je království nebeské. Počkej, ještě jsem neskončil. Kde pak to máme? Co nechceš, aby ti druzí činili, na čím ty? A dále pak. Počkej na mě! Tam zmizel. Ten špekoun. Zmizel. Nenuďte mě, abych zvedal ruce. To není důstojné. Jsem přece kněz a málem svatý. Jsem svatý. Jenom málem svatý. A to není stejný. Svatý. A málem svatý. A teď tě oddělám. Dej pryč ten hák. No, hop. Nadej sem tu kouli. Tu kouli? Hoď mi na hlavu, no. Troufáš si na něho, protože je menší, co? Ale já ti ukážu. Co pak? Jestli já se trošku rozlobím, ty mě ještě neznáš, ale až ty mě poznáš. Děkuji. Děkuji. Málem svatý. Málem svatý. Málem svatý. Tak tohle to si taky neměl dělat. No ty teprve ne. Si opravdu neměl dělat. Teď tě zatluču jak hřebík. Já nechtěl, odpust šéfe. To nic, to nic. Vyřiď si to s ním sám. Půjdeme. Zajisté, otče. Jak sebou hoď. Počkejte, sakra! Pomoc mi, nebo tě odprásknu. Mně? Jo, tebe, seš tak tlustej, že tě nemůžu minout. Podej mi ruku. A urvi mi tu kouli, nebo tě odprásknu. No jen se neboj, pořádně trhni. No trhni! A odprásknu tě. A co mi uděláš teď? Roztrhnu tě. No jen si posluš.
Fuj. Počkej, já ti ukážu. Rozbiju ti hubu! Důstojní páni, nejste tu v přestrojení? Ano, ale dej si pozor na jazyk. Mně by se to hodilo. Čekáme na tvý rozkazy, šéfe. Pozor, pozor. Dobrý den, šéfe. Buďte zdraví, mladenci. No, jde do tuhýho. Máte nějaký návrh, mládenci? Tady zrovna jsme si říkali, že by se mohlo... Tak co? No, tedy... To se dalo čekat. Za to my víme, jak na to. Že ano, Morgane? Jo, šéfe, to se ví. Lehni, ďáble. Já vím, že máš Morgana plný zuby, ale zatím byl na něj spoleh, až šlápne vedle před hodinou třeba k večeři. Tedy... Ty, Eriks, ne? Tam půjdeš a koupíš tu sochu. Jakou sochu? Na to stačíš. Sochu Madony. Dej mu za ní, co bude chtít, i když za nás nestojí, ale my ji potřebujeme. Stojí na ní náš plán. Ty, Maxi, obstaráš kvalitní lepidlo. Lepidlo? Máš snad něco proti tomu? Všechno nám musí klapnout. Teď už jenom razítko kurie. Ty, Kalvene, ho seženeš. Ano, šéf. To je zatím všechno. Že je to tak, Morgane? Ano. Šéfe? Ďáble! Dej na pokoj! Papež. Podpis papeže. Jo. Málem bych zapomněl na podpis papeže. Děkuju, Morgane. Bez jeho podpisu by to nevypadalo věrohodně. Nač papež? Ticho, neodporuj mu, to by ti neodpustil. Ty, Perkinsi. Sežeň si papežův podpis a sfalšuj ho. A ty, Morgane, víš, co jsme si domluvili, dnes večer odjedeš a všechno připravíš. Bez starosti, šéfe, už mi nemusíš nic říkat, spolehni se. A teď běžte. Do rána máte co dělat, chlapci. Rozkaz! Naschledanou. Naschledanou. To popadlo, on není normální. Tak ti přemýšlím. Aby... Nepovídej. Tak ti přemýšlím, na co vlastně otec Převor narážel, když mluvil o tom plánu. A proč řekl, že čas je nelítostný? Já nevím, na to se zeptej těch pravých páterů, až přijedou. Jsme otcové Agostini a Campagnoni. Přijeli jsme z Evropy, abychom uskutečnili jistý plán, o němž jsme podrobně psali v dopise. Poté se vydáme do Amazonie. Země plné nebezpečí, neboť jsme si vyvolili život mučedníků. A možná i smrt. Tak tohle je mi povědomí. Už dlouho vás očekáváme, bratři. Máme však pro vás smutnou zprávu. Váš plán se musí poněkud změnit. Domorodci totiž minulý týden snědli svýho misionáře. Vážně? No jo. Ano, ano, i skutnou. A duše těch hříšníků čeká nelítostný trest. Hrozím zatracení v ohni pekelným. A vy se máte zhostit bohulibýho úkolu a přivíst ty zbloudilý ovce zpátky na cestu páně. Čas je nelítostný. Nuže jděte, jděte s veselou myslí vstříc svému neblahému osudu. Což cesta mučeníku je opravdu tak snadná? Celkem je. Ano, to je pro vás, ale nedejte se zvykat. Jíždu, jděte, jděte. Bratře, jíždu. Jen jeďte, jeďte, bratři, Bůh vás ochraňuje. Jeďte, jeďte. A co bude s naším pánem, ten uskutečníte vy? Ano, jistě, nemějte starosti. Se ví. S Bohem, bratři. A o jaký plán vlastně jde? Jakže, vy to nevíte? Ne. Všichni nemocní z Černého pásma mají být převezeni sem, do misijního kláštera. No jasně, jasně. A co jim vlastně je? Jsou malomocní.
to vědět dřív, tak jsem radši jel do té Amazonie. Ten převor má ale nápady. Radši veme mroha. Škoda, tak dobře tu vařej. Ne, plách nemá hotovo. Nemáme prachy. No to je fakt. Víš co, ode dneška za všecko vybíráme poplatek. Je třeba za křestovku, jo? Hmm. Za svatbu... Haló? To je teda klika. Začneme s tímhle. Čím pak můžeme posloužit? Svatbou nebo křtem? Nebo posledním pomazáním? Ne, ne, posledním pomazáním. Ne, nechystám se umřít. Já jsem listonoš. Hledám otce Agostinio a kompaňonyho. To jste vy? Tak trochu jo. No jasně, že my... A tady je psaní. Odkud přišlo? Já až z Říma. Od koho? Od kurie. Tvoje známá? No, ale... To je gól. Máme je do Holandska šířit pravou víru mezi protestanty. A tady posílají dvě letenky. Jsme zachráněni. S bohem, otče převore. Nechte si svůj plán, my jedeme do Evropy. Co já? Cestující do Amsterdamu se dostaví k východu číslo 4. Ta Kutna vlastně není tak marná, co? Tak se říká, čia? Že Kutna nedělá mnicha. Pokoj s vámi. Pokoj s vámi. Pokoj s vámi, pokoj s vámi. V tomhle hábitu bych udělal kariéru. A já ne? Oba dva? No, tak vidíš. Hned, jak přiletíme do Holandska, dáme se pomazat. Cože? Pomazat. O, tak to ne. Mě nikdo mazat nebude. Ne, to bude okamžik. Oče Agostini. Oče kompaňony. Oče. Kdo je to? Já, to jste vy, dobrý den. Dobrý den. Zdravím vás. Před chvilkou jsem se dověděl, že nás opouštíte a mě to moc mrzí. Nás ne. Dovolte, abych vás požádal o malou službičku. Už delší dobu schovávám dáreček pro svého přítele, je to katolický farář. Pořád se nemůžeme sejít, že je v Amsterdamu. V Amsterdamu? No právě, takže kdybyste byli tak hodní a předali mu tuhletu sošku Madony. No proč by ne, co? Děkuji, věděl jsem, že to pro mě uděláte. No, jsem vám velice zavázán. Na letišti v Amsterdamu budou čekat bratři a převezmou jí. Ano, otec Agostini a otec kompaňony nechce dostaví na palubu letadlo. Už letíme. Tak běžte, běžte, ať se zmeškáte letadlo. Co se tu děje? Maria, pano. Odpust, pane. Proč nás všechny zdravě? Tohle to je. To zdravěj Madonu a ne tebe. Jsou tu samý páteři, jak nás poznají ti od Robinsona? Také jste ráčili přijet na oslavy patronky našeho města. Ano, vítám ano. Vás, vítám vás. Prosím, prosím, můžete jít dál. Neprovedete se zamazadla. O, rozhodně ne, to by tak scházelo. Jen račte, prosím. To je od vás hezký. Naschledanou. Naschledanou. Klaním se. Počkejme tady, třeba se přihlásí. Možná, že na nás čekají venku. Kde je východ? Tamhle. Máte něco k poclení? Ne, ne, nic. Můj bože, vždyť to je brilliant. Zadržte ty kněze, jsou to pašeráci. Seržante, zadržte ty dva kněze, jsou to pašeráci. Haló, stůjte! Budete s námi! Proč? Co si to dovolujete? Odpustí, nic jsme neudělali. Eminence, co to máš na mezi? Co? Co se děje, šéfe? Nevím. Nelíbí se mi to.
Podle tebe je tohle to východ. No jo, je to napsaný holandsky. Ne. Já jsem kardinál Persetti. Žádám satisfakci. To, co tak jste udělal, je diplomatický incident. To jste žádám seržant, omluvu prostřednictvím velvyslanectví. Nějaký diplomatický incident. No pro nic za nic. Víš, že je dost těžká. Jo. To jsou oni. Trusí se. Za nima, chlapi. Jdem na to. Hej, stůjte. To jsou oni. Pokladu. Po nás. Zadržte je. Honem pryč. Zadržte je. Chyťte je. Pozor, nemrzím. Jsou převlečeni za pátery. Chyťte je. Tam to dělá. Jo. Já nevím, utíkej. Já mám nápad. Já taky. Pojď. A. Jsme zachráněni. Tady jsme všichni stejní, mezi nimi a nás nemůžou najít. Ne, ne, ale mě poznaj v tu ránu, to si píš. Zkouvej se. Hele, dávej pozor na Madonu, já jdu pomrknout situaci. Šimone, počkej. Co za mnou furt lezeš? Víc očí, víc vidí. Policajti tu nejsou. Asi už je chytli. Nastoupíme až na poslední chvíli, jo? No jo. Haló! A jsme na hra. Tak tohle vám nevyšlo, pánové. Tohle si teda od Robinsona vypijeme. Kam jste to schovali? Kde jste vyměnili diamanty za tahle sklíčka? Kdo jsou vaši komplici? Radím vám, abyste se přiznali, než mi dojde trpělivost, rozumíte? Využili jste slavnosti na počest naší patronky, že? Mezi těma Madonama se jedna ztratí, že? To jste si mysleli? He? Já to nemám rád, víte. To vím, a proto je to tady. Nevím, o jakých diamantech mluvíte. Asi jste si nás někým spletli. My jsme dva chudí misionáři. Dali jsme se tou nejtěžší cestou. Na místo tiché venkovské fary jsme zvolili mučednictví a odříkání. A snad i smrt. Nemůžeme předvídat, jak to skončí. Neblbni, tyhle okecámačkama neoblafneš. Tímhletím mě neoblafneš. Já to říkal. Misionáři, pašeráci a ne misionáři, tady to máte. Vaše jména neznají v žádném klášteru v Holandsku. Nikde tady nečekají pátery z Afriky. A ke všemu máte falešné doklady. Ještě si ověříme ten dopis, co jste dostali z Říma. No, ten je pravý. Hej, odveďte je doceli, zmizte, zmizte. Až po vás. Pojď prýskni. Tak diamanty. Co po nás pořád chtějí, jaký diamanty? Koukej, je tu taky umyvadlo. Na hrome. A dokonce televize. To je luxus, co říkáš? A ta nádherná zahrada. No to je přímo ukázkový kriminál. Tady bude život. Jo, Matouši. Tady budeme na stravu 10 let. Ale nestraš. To ti řekne i soudce. Situace je nanejvýš vážná.
Případ těch dvou kněží vyvolal velkou pozornost. No. Halo. Halo. No. Ano, pane ministře. Jistě, pane ministře. Provedeme, pane ministře. Pane ministře. Ano, pane ministře. Ano, chápu, šéfe. Jistě. Jistě, šéfe, máš pravdu. Ty máš vždycky pravdu, šéfe. Všecko je OK, šéfe. Kdo volal? To byl šéf. Vyhrál jsem. Upozornil mě zdvořile, že když tu sochu nedostaneme zpátky, tak nás předhodí svým dobrmanům. Je. Přiletí prvním letadlem i s těma bestiema. Ne, ne, dobrmanům ne. Morgane, vždyť já už jsem samá jizva, ne, ne, ne. To je rozdíl, Morgane, neopuštěj nás. Ne, ne. Bojím se, dobrmanu, bojím se. Tak dost, nechte toho fňukání. Nestydíte se, to jste chlapi. Vypadněte, kňučet můžete venku. Až vás to přejde, můžete se vrátit. Zmizte mi z očí. Ne, dobrmanu. Říkal, že když to do Zícka nevyřídíme, přeloží nás všechny na maják. No. Jenom nesmíme propadnout panice. Promysleme si to v klidu, prosím. Musíme přinutit ty dva, aby nám řekli, kde ukryli ty diamanty. Ale jak? He? Jak? He? Nešlo by třeba. Nešlo. Jak? Ale jak? Přečti si, co o tom píšou noviny. Přímo před nosem jste si nechali vyfouknout diamanty v ceně $2 milionů. A to všechno kvůli vaší blbosti. Je to vaše vina. Protože jste sraby, sraby. Ale šéfe, ty jsi byl taky na letišti. Ty drž hubu, co si to ke mně dovoluješ. Co se mohl dělat sám proti stovce policajtů? Nebav se mi tady, když mluvím. A pak už byste mohli vědět, že nesnáším kouř. Ty jsi to věděl? Jo. Zatím policie ty diamanty nenašla. To znamená, že ti páteři je museli někam schovat. Musíme je teda dostat dřív, než přiletí Robinson s dobrmanama. Už to mám. Ano. Riskuješ? Mám plán. A tohle to bude bomba. Já už vím, jak na to. Samozřejmě. Mám plán. Který je přesný jak švýcarský hodinky. Ano. Pojďte sem, řeknu vám. Přestupte, tam budeme. Tam se rozpěte, že jsme těch. Jaký? Jestli pak při tom maratonu vymyslíš, jak se dostaneme ven. Probourat se nemůžeme, to by nás slyšeli, a potom ta zeď je strašně tlustá. A oknem? Ne, to je vyloučený. Jsou na něm mříže z nerezavějící oceli. Tak to máme za 10. Nedělej si starosti. Časem najdeme nějakou díru kudy ven. Tenhle plán, ten si žádá přesnost švýcarské hodiny. Správně. Každý svůj pohyb musíme začít v přesně stanoveném čase. Ani o vteřinu později, ani o vteřinu dřív. Takže teď nastal rozhodující okamžik, chlapi. Nesmíte nikdo selhat. A proto mi teď nahlas odříkáte, co máte dělat. Začni, Pellegrine. No, takže já nejdřív se skočím do dvora, jo? Co řveš? Říkal jsi přece, že nahlas, ne? Seš blb! Hele. Tohle je plánek věznice. Hezkej. Že jo? Napsal jsem tady písmena. Jednotlivý body přesunu.
Bod A, B, C, D, E a tak dále. A tak dále. A tak dále. Zase tu kouříš, Maxi. Já, co je tohle? Víš, že kouř nesnáším. Kolikrát ti to mám říkat? Vám to taky vadí? Tak co? Vadí! Mně taky. Bojovým heslem operace, která nás čeká, je přesnost a rychlost. Zopakujte mi to. Ty! No, takže bojovým heslem operace, která nás čeká, je... Imbecile! Opakuj mi, jaký jsou tví úkoly. Ne, co jsem já řekl. Tak dobře, no... Tady. Postavím ke zdi žebřík, kde je to písmeno A, vylezu po něm nahoru a seskočím do dvora. Idiote! Pitomče! Máš pravdu, šéfe. Opakuj ti, jak si máš přitom počínat. Lehce a mrštně jako stádo leopardu. Mazaně a vychytral jako lišák. Zkrátka jako Arsène Lupin. A teď ty. Tak teda, až se dostanu do dvora tadyhle až k bodu B, udělám přesně 30 kroků a budu u zdi věznice. Pak 3 kroky doleva a ocknu se přímo proti dveřím v bodě C. A potom nahoru k cele, kde jsou ti dva, a to je bod D. Položím nálož a zmačknu detonátor. Šš, bum. Potom, až bude průchod volnej, pátry trochu uspím a přitáhnu je sem lehce jako lví pšouk a jako myšák mazaně. Co jsi to řekl? Lehce jako lví pšouk a jako myšák mazaně. Chudák šéf. Až položíš nálož, půjdeš zpátky k plotu 10 kroků. Nejmí 10. Jinak bychom ztratili moc času, než bychom tě vyhrabali ze sutin. No. A co dál? Pak je dopravíme na určitý místo, rozvážeme jazyk a vytáhneme z nich, kam ulili ty naše diamanty. A nezapomeňte, že? Musíme být přesní jak švýcarské hodinky a chytrý jak Arsène Lupin. Dobře. Běžte a pozor na čas. Dávám vám 160 sekund na úspěšný provedení operace. Srovnejte si hodinky. Jsou 3 hodiny 8 sekund. Kolik máte vy? Zaměřili a 5 minut. Ano. Stať. Prosím vás, šéfe, kolik je hodin? Psst. Co je? Přesnost. Pamatujte si to, kdyby to nevyšlo, tak nás dobrmani spolknou. Jako malinu. Můžeš se spolehnout, šéfe. Co to bylo? Asi nějaký ožralej. Myslíte? Jo. Jo, kupředu, pane. Tak jdem. Ten žebřík sem. Šup, nahoru. Hop. Tak, tady jsme přesně v bodě A. A teď se musíme dostat k bodu B. Žebřík. To je organizace. A že se nám šéf o tom ani nezmínil. Asi to mělo být překvapení. Vypadá to tak. Ej. No. Odpust mi to. Dolu. Ano. Povězte to sem. Pozor, to je odbe.
To je kousek, šéfe. Napsal jsem to dokonce italsky. Doufejme, že umějí číst. Za mnou. Jakže to bylo? Lehce jako lví pšouk. Ten strom je bodce. Au! Jirota! Hoď se sebou. Hlavně. Jako by někdo zatloukal hřebík, nezdá se ti? Spíš jako když se někdo praští do prstu. Poslyš, kde má vlastně bej ten bod B? Tady není vidět ani ň. Povedu tě. Já mám oči jako rys. Moment. Slyšeli jste to? Žbuňklo tam něco. Ne, pane šéfe, někdo se tam jenom dovolával Krista Pána. To nic. Teď se musíme dostat k bodu D. Ho, ty pojď s náma a ty ke vchodu. Kde seš, Pellegrine? Ve vodě. Já jsem tady. Hlasitěji nerozumím. Já se topím, dělej něco. Co, plav, plav. Pomoc nemůžu. Chytaj. Vyhání mě. Vyhání mě. Podej mi ruku. Fuj, ty jsi studenek. Dím se, když jsem byl tak dlouho ve vodě. Tritol je v pořádku? Jo, ten jo. No fajn, to je důležité. A já ne? No, pojďme. Jo. Neboj se, umím to z paměti. Tři kroky semhle a narazíme na dveře. Raz, dva. A je to. Říkal jsi něco? Že bych se zmejlil? Jo, bylo to tři kroky tamhle a narazíme na dveře. Raz, dva. Zkusíme to. Tak, tak. Odemkni i tyhle. Tyhle. Necháme otevřeno, aby našli cestu podle toho plánu. Zorganizovali jsme bezvadný útěk? No, já jsem to zorganizoval. Kalvene, jak to, že jsou tu všechny dveře otevřený? To je ta naše dokonalá organizace. A? Teďka nahoru? Ne, teďka dolů. Já tě povedu. Tak jo. Zachovej klid, za chvilenku to bude. Je to zámek holandského typu, hračička. To já znám dokonale. I vásenkou se dají odemknout. Kdybys nekecal, ty přece bez klíče neotevřeš ani tramvaj. Nesmějí tušit, že jim pomáháme. Ať si myslí, že utekli sami. Ha! A je to. Dveře jsou otevřený, mě žádný zámek neodolá. Honem je zavři. Kdyby si toho všimli, dostanem do životí. Ne, ale jaký do životí? Co to plácáš? Já ti to vysvětlím, tak aby svěděl, podle ženevské dohody o válečných zajatcích má vězeň právo pokusit se o útěk a nesmí mu za to zvýšit trest. Jo, jenomže my nejsme žádný váleční zajatci. Tady jde o útěk. O válku ať se stará, kdo chce. Čau. Měj se, jak chceš. Nashledanou za 10 let. Otevřeš je? Račte, prosím. Moc se mi to nezdá. Jen račte. Tudy. Jo. Brrrr.
Nech si ty fóry, jo? Je, to máme kliku, jsou otevřený, pojď. Jo, mazej. Když se to dobře zorganizuje, tak nemůže žádný plán selhat. Au! Když máme plánek věznice, spolehlivě plitej do paměti, tak musíme správný místo najít na to tata, ne? A hned jak tu díru prorazíme, popadneme je a pryč odsaď. Šéf už jim rozváže jazyk a přinutí je, aby řekli, kam schovali naše diamanty. Jdi od toho. Ne. Milost boží je nekonečná. Ale má trpělivost, ne. Au. Ohlásím se šéfovi. No jak chceš. Halo, šéfe, všechno v pořádku. Do hodiny H zbývá 5 minut. Máte zkontrolovaný detonátor? Máš zkontrolovaný detonátor? Ne, hned to udělám. Kontrola provedena, funguje, končím. Já jsem s váma taky skončil. Zadní východ. Adam je sežrat dobrmanům imbecily. Imbecily! Šéfe, hele! Je auto třeba by nás vzal. Takový křáp, s tím se daleko nedostanem. Co uděláme, šéfe? Utečou nám. Nesmíme je zadržovat, ať si myslí, že jsou na svobodě. Když půjdeme za nima, dovedou nás k diamantům. Šéfe, to udělal on, popletl si zeď. Hned slezte dolů. I tak je váš osud spečetěný. S váma si to vyřídím? Morgan neodpouští chyby. Můj plán je perfektní. Sami nás zavedou až k diamantům. Budeme je sledovat a v příhodné chvíli cvak. Potom na ně uhodíme a než se nadějou, budou diamanty naše. A tím si zajistíme uznání našeho ministra. Ne, pozor, já pozor. Zde hlídka číslo 1. Ti dva právě prošli kolem nás. Zabočili na královskou třídu a míří k přístavu. Pořádku. Celé město je pod kontrolou. Prima. Máme je. Pozor, pozor. Ty pátery někdo sleduje. To budou chlapi od tajných. Do všeho se pletou. Ne, už víme, kdo to je. Je to Morgan a jeho banda. Cože? Prozatím nic nepodnikejte. Přemýšlím, počkejte. Konečně se. Řeknu ti mi, ale umíme utíkat. Jenom klejet, Matouš tě povede, pojď. Pusť mě napřed. Tak pusť šéfa. No. Šéfe, je tam sloup. Šéfe, pozor. Sloup. Šéfe, sloup. Šéfe. Já to říkal. Kde? To nemůžete líp koukat, kam lezete. Jo. Pitomci. Už nemůžu. Ty už nemůžeš? Odpočinem si chvilku. Nestratil bych tempo. Já zas musím nabrat dech. Už můžeš? Pojďme. Za mnou. Já už nemůžu. Ne tak rychle. Přidej, dělej, hni se po trošku. Stop! Co je? Tam!
dělej. Pozor, pane. Prvním pravidlem pro následování je dobře se skrýt před pronásledovaným. No. Šéfe! Neopouštěj nás, šéfe! Propad se. Vůbec ho neslyším. Nemáme šéfa. Jo. Slyšel jsi ho? Jo, počkej, jako by spadl do vody. Ale kousek ho tu zůstalo. Nechme sentimentality, úkol musíme splnit za každou cenu. Teď budu šéfem já. Proč ty? Kdo teda? Já. Proč ty? Kdo teda? No já. Proč ty? No kdo teda? Já. Nehrajme si na rozpočítávanou. Řekněme si, kdo bude dělat šéfa. Já. Já. Proč zrovna ty? No kdo teda? Já. Přemýšlejte trochu, nic vás nenapadá. Že potřebujeme šéfa. No konečně, kdo ho teda bude dělat? Já. Já. A proč ty? Proč ty? Já. Debilové. Kdo je šéf? Ty jsi šéf? Kdo je šéf? Kdo je šéf? Kdo je šéf? Kdo je šéf? Ty jsi šéf. Co tu stojíte? Kde máte pátery? Kde jste byli, když rozdával pávu rozum? Počkejte, až Robinson přiveze dobrmany. Nástup pro následování! Ty, Šimone, není náhodou tohle přístav? Ne, to je Mont Blanc. Jediná záchrana je ujetým na nějaký lodi, jdeme. Ty, ale kde je přístav? Tamhle. Blídka číslo 2, dorazili do přístavu. A kde je Morgan? Pořád jim v patách. Jde to jako po másle. Jen ho nechte, dostaneme dvě mouchy jednou ranou. Honím se za tím lungem už 20 let a teď mi konečně vletí do rány. Za 2 hodiny vyplujeme. Nejvyšší čas. A za týden budeme v Janově. Tady je ale zima. Pojď, skočíme si na panáka. To je klika. Můžeme se klidně nalodit. Teď to nikdo nehlídá. Jdeme. Jasně, chvacka. Mají tu sochu na téhle lodi. Jo. Nás nepřevezou, na nás jsou krátký. Kreténi pitomci! Klepete se strachem pro nic za nic! A teď pro diamanty. Pohněte kostrou! OK, šéfe! Máme jiné cíty, ne na téhle straně, jenom říkal tady. Kapitán. Fix. Šéfe, jak to uděláme teď? Vidíš, kam to šibujou? Jo, na loď. A co uděláme? Blbče, kdy už se v tvým mozku vylíhne nějaký nápad? Kam se máme dostat, blbče? On to řekne. Já nevím, o co jde. Na loď. No jasně. Takže teď se necháme naložit a zpátky se nějak dostaneme. Tohle pochopí každý blbec. Jo, já jsem to pochopil. Pojď, jo. Dělej. Fuj. Smrděj tady ryby. Zkusme to radši jinde. Pojďme. Schováme se do pytle. Jo, tak dělej. Dělám. Nešikot. Pust, pust. Sem. Nevlezeme. Když ty jsi hrozně tlustý. No, hop. Au, noha.
vem ještě tohle. Ale honem, za chvilku vypluje. Za chvilku přistaneme na palubě, chlapci. Ano, šéf. Policajti! Policajti! Blbe! To houká přístavní siréna. Šéfe, zůstali jsme trčet. Fakt? Pravý průzkum? Říká pravý průzkum. Jo, říká pravý průzkum. Říká pravý průzkum. Už to vím, mají polední přestávku, co uděláme? Na našem plánu se nic nemění, ti dva nám stejně neupláchnou. Rozvaž to, nebo zmrznu. Říkal jsi, že tahle loď pluje do Itálie. No a co? Nejsme náhodou v Grónsku. No tak asi zabloudili, no. Oni nás vrazili do Brazírny. Jsem zmrzlej na kost. Tahle taky. Ty umíš otvírat zámky, zkus otevřít tenhle. Já to nevydržím. Řekni to šéfovi. Šéfe, už to nevydržíme. Jen to vydržte. Nezapomeňte na dobrmany. Co se děje dole? Jeřábník se cpe, vypadá to beznadějně. Jsme nebyli na lodi. To je fuk. Hlavně, že jsme venku. Jdeme tudy. Já jsem jak rampouk. Šéfe, šéfe, podívej se. To jsou oni. Převezli nás! Za nima! Někdo spát. Chudák šéf. Ale tentokrát mě šéfování nemine. Proč tebe? Já stup pro následování! Hoďte sebou, bandolína! Rychle dolů! Seskočte, seskočte, vy sraby! Za mnou! Porád jenom utíkáme, už toho mám plný zuby. Koukej, kostel.
A pomni, synu, že spása je v chrámu páně. Tere. Modleme se. Je to narváno. Vždyť je tady svatba. A ještě, že máme na sobě tyhle hadry. Tak jdeme na to. Pokoj s váma. I s váma. Blahopřeji. Hodně štěstí. Jaká pěkná dívenka. Hodně štěstí. O, ona je tady i tetička. Hodně štěstí. Co tu chtějí ti páteři? Já nevím. Pojď, jdeme. Ty, co bůh, podívej. Jako ta naše. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. No jo, je úplně stejná. To je ale náhoda. Podívej, Šimone. Tady stojí Made in Dakar. Ne. To snad není možný. Je to možný. Je to ta socha. Žádný vylomeniny. Jsou na ní diamanty za 2 miliony. Prosím tě, co nám to tady kecáš? Nedělejte ze mě vola. Moc dobře víte, jakou cenu má ta socha, co nám po vás poslal Robinson. A vy jste nám ji chtěli vyfouknout. Nikde pod sluncem není takovej kos, který by mohl vyzrát na Morgana, rozumíte? Ten Robinson je ale lišák, no ne? Dostal nás do kriminálu, proto je ta socha i s diamantama naše. Ano. Jako bolestný za to, co jsme kvůli ní vystáli, že? Jo. Vyrazili k západnímu mostu. Dobře. Thank you.
Naše diamanty jsou teď v čuru. Tady v těch kanálech je nenajdeme. Jsou všecky stejný. Vyfouk nám $2 miliony. Mohli jsme se mít jak prasata v žitě. Dobrý den, pane. Je tady pan Robinson. Už na vás čeká. Dobrmani? Jsou v zahradě. Právě jsme jim servírovali svačinu. Račte dál. Děkuji. Koukej! To je ten jeho člub! Matoč! Matoč! Počkej! Co to děláš tamhle je? Zastav! Jsou tady! Stáhněte se k restauraci. Obklíčíte ji ze všech stran. Zatím nic nepodnikejte, dokud tam nepřijedu já. Rozumíte? Máme je v hrsti. Ne, já je mám v hrsti. Snad si teď nechceš sednout k obědu. Určitě je uvnitř. Jdeme! Pro mě to byla hračka, šéf. Stačily 4 hmaty karate? A byli dokonale zneškodněni. A když přede mnou klečeli a škemrali, abych je ušetřil, řekl jsem jim, nemám žádný slitování s lumpama, který chtěli podvíct mýho šéfa. Zmáčk jsem spoušť, prásk, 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 každý mu 3 rány, jsem doprostřed čela. Nech toho, víš, že jsem alergický na krev. Ovšem, odvedl si dobrou práci, bravo. Konal jsem jen svou povinnost. Ani hnout, nebo vás provrtám olovem. 3 rány doprostřed čela, Morgane? Měl jsem špatnou mušku, šéfe. Jak jste mě tu našli? Jednoduše, Sherlocku. Klobouk. Ležel před vchodem do restaurace. Morgane? Promiňte. Pojď sem. Prosím, šéfe. Nastav i tu druhou. Tak tohle vám přijde draho. Ruce vzhůru. Tak vidíš, mý lidi přijdou vždycky v pravou chvíli. Salve. Dej ten pytlík na stůl. Slyšíš, máš tu rád na stůl. Vodu, vodu! Do ksichtu ne! Vidíš, po dobrým jde všechno. Zachovejte klid. Co tak, vejraj? Asi se jim nelíbíme. Jo, vypadá to tak. Radši vypadneme. No jo. Jo. Chceš taky kousnout? Počkej, počkej. Podrž to. Dej to sem. No a k tomu si musíš sednout. Já vím. A nezlo. Hej ty. Saď se o co chceš, že tohle nedokážeš. To nebolelo. A teď, už jo. Já tě spráskám, zlámu tě jako párátko a roztrhnu jako žábu. Odprosně, nebo s tebe udělám fašírku.
Co? Blbneš, to jsem já. Tak na co čekáš? Dělej, blbe. Jinak tě hodím psům. Už jdu. Hej! Dej sem ty diamanty, nebo si mě nepřej. Ale jo, tu máš. Není na hraní. Jsem. Uvidíme, kdo vyhraje. Braňce, braňce. Bojíš se mě? Veď ty, padavko. Bojíš se mě, bojíš se mě. Narazili jsme na naftu, co? Ale trouku. Do střehu. Hop. Pozor. Ještě. Super. Tak dá. Ne, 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 šéfe, ne. No. Děkuji. Odvahu, no, tu máš. Díky. Tak ještě. Šimone, prosím tě, pojď sem na chvilku a zeptej se toho pána, co on mě chce. Co je? Sundej mi ho z krku, nebo ho uškrtím. Říkáš, že si to s tebou rozdá? Dám ti hrušku. Kdo dřív sní, ten vyhraje. Nemusíme jít Ládovi. Ten měl asi pořádný hlad. Na, napij se vína, ať to líp strávíš. To je paráda. Ten má sílu za dva bejky. Vsadím se, že je tisíckrát silnější než ty. Na, zkus to s tímhle. No. Vyhrás, to je jasný. Gratuluju, no. Gratuluju. Máš nějakou slavinu? Nemám. Nejspíš mozek.
S tak velkou hlavou, no to snad ne. Kam jdeš? Hned se vrátím. Nemáš chuť na dort? Ale punčovej nemám rád. Tak tady máš punčovej. Přistál dobře, co? A tady máš anglický pudik. No chutné, no dobrej, co? Přeslazenej. Chytej! Chutnalo? Nebyla tam třešnička. Tady je! Už mě nech, já budu hodný. Pořád. To pálí, vytáhni mě. No, snad už tu bude klid. Stát! Stojíte, nebo vás vyhodím do vzduchu! Tohle je nitroglycerin. Jeho tam dost, aby rozmetal i královský palác. Tak si vyberte. Buď navalíte diamanty, nebo tu lahvičku pustím na zem. Já svůj život položím rád. Když nedostanu diamanty, stejně se nebudu moct šéfovi podívat do očí. To je detail, ale dám tě si žrat psům. Vypadněte! Máte na to 3 vteřiny. 1! 2! 2,5! Ano, to je v pořádku. Skale! Na mý dobrmany je větší spolech než na tvůj nitroglycerin! Ty, Šimone, co kdyby jsme se vrátili do Afriky? Tady je to moc komplikovaný, tam byl takovej pošský klid. Máš pravdu, za tyhle ty diamanty si můžeme třeba koupit i vlastní misi. No jasně. Víš, že je tohle senzační nápad? Aby ne, vždyť je můj. Policajti, už nás zase má. Ale nemáš moc bujnou fantazii, nebo co? Dělej si s tím něco, ty seš přímo zralý pro psychiatra. Vždyť ty máš policejní komplex. Policajti mají svých starostí dost, kamaráde. Nemůžou pořád jenom lítat za náma. Komisař Nelson, vzdejte se, nemáte žádnou šanci. Rozuměli jste? Rozuměli, se. To víš, že jo. Vzdejte se. Tady jsou taky, musíme jinudy. Restaurace je obklíčena policií. Zvedněte ruce a vyjděte ven, rozuměli jste? Vyjděte ven! Je někdo vzadu? Ano. A u oken? Ne. Dělej. Jo. Šimone, už mě držej! Tu máš ty diamanty a slož za mě kauci! Ne! Nastavka! Tady jsou! Stát! Pojď! Šimore, tady nezůstane! Kam chceš jít? Do Amazonie! Tam je to moc nebezpečný, čeká nás tam učednický život a možná i smrt. Ale co tě nemá? Nemůžeme předvídat, jak to skončí.
for someone. I'm gonna go around to find another like you.